Tak ještě jednou dneska zdravím z mé cesty do Belgie všechny fandy Tesly, teda vlastně i ty, kteří Tesle nefandí, ale sledují moje videa a mají samozřejmě k tomu i určité poznámky, tak bych rád vyvrátil spousty mýtů, které o Tesla elektromobilech panují. Před chvilkou jsem vám ukazoval, co je to supercharger. Tady je vidět tedy, jak to nabíjí a postupně mi roste baterie 21%. Už jsem si do baterií nabil 15 kWh. Stále je to 313 A, 314 A, vidíte 366 V stejnosměrného proudu teče do baterky. Nicméně, protože mám čas, tak vám ukážu, jak funguje rádio a spousta lidí možná ani neví, že Tesla je vybavená svojí vlastní SIM kartou, která funguje po celé Evropě. Tady je vidět, že momentálně jsem na signálu 3G na datech v Německu. Je vlastně možné při cestování po Evropě tento jejich tarif využívat jednak pro brouzdání po internetu, takže máte samozřejmě možnost si pustit prohlížeč a podívat se na vaše stránky, přečíst si noviny. Ale co je velmi zajímavé, je možnost poslouchat internetová rádia, čili ještě jednou ukážu, že jsem opravdu v Německu. Vidíte někde moje pozici, někde mezi Lipskem a Dortmundem. A když se podíváme na rádia, tak já mám možnost vlastně si vyhledat internetové rádio s tím, že se mohu podívat například podle lokality toho rádia, když si vybereme Evropu, Českou republiku, například nejoblíbenější rádia v České republice a můžeme si zkusit zapnout třeba frekvenci 1. Tak. Vidíte, že rádio hraje nebo rádio funguje. Samozřejmě někdo může namítat, dobře, ale pokud nebudu mít signál 3G nebo úplně ztratím signál, tak rádio nebude fungovat. Není to tak úplně pravda, protože celé připojení do internetu funguje pomocí nějaké VPNky směrem do Tesly a ve chvíli, kdy já si naladím nějaké rádio, tak v Tesle se mi toto rádio začne streamovat. To znamená, ve chvíli, kdy já si rádio na chvilku zapauzuju, tak teď se mi streamuje to rádio u Tesly a pokud mám dostatečně dobrý signál, tak se mi stále posílá z Tesly část toho streamu, nebo ten stream vlastně do mé paměti a ten je potom přehráván. To znamená, pokud dostatečně dlouho nechám rádio zapauzované, řekněme 5 minut, tak mám vlastně až 5 minut na to, abych mohl být mimo signál nebo s pomalejším signálem a vždycky, když se dostanu na signál nebo na rychlejší signál, tak celých těch 5 minut vlastně ten buffer, který je v současné době u Tesly, tak je poslaný do mého auta a tudíž jsem schopen krásně vykrýt ty chvíle, kdy nemám dostatečně silný signál nebo dostatečně rychlý signál. Což samozřejmě nese jednu jedinou nevýhodu a to je zpoždění rádia o 5 minut, takže nedoporučuji si řídit hodinky podle zpožděného rádia v Tesle. To, že to tak funguje, můžu ukázat tím, že spustím na chvilku písničku, zapauzuji a ta písnička bude potom pokračovat. Tak, čili rád bych vyvrátil další mýtus o tom, že internetové rádio je vzhledem použité technologii GSM při cestách k ničemu. To prostě není vůbec pravda, funguje to perfektně a já musím říct, že jsem za něj strašně rád a při cestách do zahraničí je tohle pro mě jedna z velmi užívaných funkcí.
takže opravdu funguje perfektně. Tak to je prozatím všechno a mějte se hezky. Ahoj.